Tohle je Prostor X a mým hostem je rektor Univerzity Karlovy a biochemik profesor Tomáš Zima. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Vy jste kritizoval přístup vlády a její restriktivní opatření a to, jaké by to mohlo mít dopady dlouhodobé na ekonomiku. Vláda teď představila určitý plán uvolňování, několika fázový a několika týdenní, možná až měsíční. Co na něj říkáte? Jste uspokojen? Tak já bych řekl, že jsem rád, že vláda představila nějaký plán. Protože to tady 5 týdnů chybělo a samozřejmě na začátku se řeší akutnější věci než nějaký plán na následující týdny. Takže jsem rád, že ten plán byl představen. To, co mě tam jako věci chybí, jsou nějaká data, na základě čeho bylo rozhodováno. Mně přijde, že ten plán by mohl být ambicioznější, to znamená, že by se mohlo otevírat ty různé provozovny dříve. Určitě ten týdenní interval je lepší než 14-denní, protože poslední dny ukazují, že ta nákaza se nešíří. Uvidíme samozřejmě, co Velikonoce, ale pokud jsem viděl i slyšel ty informace z médií, tak většina lidí byla disciplinovaných, nosila roušky, byla se svými maximálně blízkými a žádné nějaké problémy se nevyskytly, takže nevidím nějaký dramatický důvod nárůstu. A samozřejmě lidé byli v hobby marketech, kde v těch větších městech byly i fronty, bylo krásné počasí, ale je třeba se naučit žít s tím, že ten covid tady je a bude tady, a sledovat samozřejmě a chránit zejména ty nejrizikovější skupiny, což jsou lidé s různými dalšími nemocemi, s postiženou imunitou, a samozřejmě to riziko vždycky stoupá s věkem. O tom covidu, o tom, jak tady s námi je nebo není, o tom se ještě budeme bavit, spíš se vrátím k tomu plánu. On tedy podle vás není dostatečný, nebo co vlastně vláda lidem v tuhle chvíli řekla podle vás? Tak vláda lidem v tuhle chvíli řekla, že pro většinu nebo pro velkou část živností budou mít zavřeno skoro 3 měsíce, což si myslím, že řada živnostníků může jaksi zkrachovat a zavře to a půjde na úřad práce. Řekla, že větší část žáků do škol nenastoupí, nebo že do škol půjdou dobrovolně, tak já pokud si pamatuju, když jsem byl žákem, tak moc dětí dobrovolně, jak si do školy nechce chodit. Řekla maturantům, což je správné, že budou maturity, což se části maturantům nelíbí. Samozřejmě je vždycky lépe zprůměrovat a když se teďka dozvíte, že maturita nebude, tak asi se pilně určit nebudete. A má to celou řadu úskalí a musíme myslet také na to, že je zhruba 1,3 milionu dětí a žáků základních a středních škol a většina z nich musí být jaksi doma s rodiči nebo blízkými, a pokud někdo je doma, tak to znamená, že musí buď tedy brát podporu na ošetřování, a v době, kdy samozřejmě bude určitý ekonomický útlum, tak samozřejmě i tito lidé budou jaksi náchylnější případně na propouštění. Z vašeho pohledu by tedy měla být vláda ambicioznější, ještě ambicioznější? Já si myslím, že určitě ano, a dát si ten plán po týdnech a nedávat tam takové velké prostory. Myslíte ty dvoutýdenní prostory? Ano, myslím, že dvoutýdenní prostory, protože buď se ta epidemie začne chovat nějak jinak, a myslím si, že ty data, která jsou tady i z okolních zemí, pokles v Německu, pokles v Itálii, pokles v Rakousku, tak pokud vím, tak v Německu chtějí vlastně ten návrat do škol, jak si bych řekl, globálněji dříve. Vy jste zmínil to, že vlastně nám chybí ty data pro to, proč byla ta opatření jak uvolňována a podobně. Ale jedno datum nebo číslo tam padlo, a to bylo 400. To říkal Roman Primula, že pokud by počet nakažených znovu stoupal, a on zmínil právě 400 denně odhalených oficiálně nakažených, takže by se to rozvolňování mohlo zpomalit nebo dokonce zvrátit zpět. Co na tohle to říkáte, na tohle ten takovou výzvu nebo výhrušku možná trošku? Já bych řekl, že pro mě takové zajímavé, jak se ty parametry různě mění. Nejprve bylo řečeno, bude vše dobré a začneme rozvolňovat, když bude parametr R menší nebo roven 1. To je už mnoho dní a teď je vidět, že tento parametr nestačí. Takže přidáváme parametr 400. Já si ptám otázku, proč ne třeba 500, proč zrovna 400? A mělo by to být spíše kapacita těch zdravotnických zařízení přijímat těžké akutní případy.
A pokud se podíváme, tak v nemocnicích je jenom malé procento lidí s pozitivním tedy nálezem COVID-19, takže spíše to otázka určitého segmentu zdravotní péče, aby byl připraven případně na ty akutní případy. A jestli se, teď to bude počítat, jestli se prokáže 400 osob pozitivních denně, tak zhruba 10 až 15% má nějaké vážnější případy, příznaky, což je 55 lidí, a z nich, dejme tomu, část vyžaduje hospitalizaci, tak je to přijetí zhruba 30, nebo i když řekneme 40 osob na lůžkové zařízení denně v České republice. Což je relativně zanedbatelný počet. To by mělo být zvládnutelné podle vás? No tak, jestliže jsou velké fakultní nemocnice, mají kapacity kolem více tisíce lůžek, samozřejmě i řada lůžek je ventilovaných, tak se domnívám, že přijmout 40 osob denně, a to říkám, je těch 10%, a z nich ne všichni vyžadují ventilované lůžko a podobně, což je počet zvládnutelný. Jak si tedy vysvětlujete tohle ten krok? Je to nějaká známka něčeho přístupu vlády, nebo co to pro vás znamená? Těch 400, že to může být kdykoliv vráceno, nebo že se s tím může nějak jakoby používat? Protože selským rozumem mi přijde, že čím více testuje, tím více je odhalených. Čili asi se s tím třeba i dá nějak pracovat. Tak samozřejmě, čím se více testuje, tím se více odhalí, a pak záleží, do jakých samozřejmě skupin člověk to testování zaměří, jak ta skupina je určitým způsobem riziková. Já se domnívám, že by měly být určitá jasná fakta, která jsou na nějakém vědeckém podkladě. Proč 400, proč méně než nějaký parametr, ale hlavně by to mělo být vztaženo k nějakému procentu, buď vztaženo k procentu lůžek jednotek intenzivní péče, lůžek pro pacienty s vyhrazenými pro pacienty s COVID infekcí a podobně, než nějaké obecné číslo, protože může se ukázat, že třeba i v kolektivu mladých lidí bude určitý nález toho covidu, může to být třeba 100-200 lidí, u kterých de facto ten průběh je z 95% bezpříznakový nebo s drobnými příznaky rýmy. Z vašeho pohledu, jaká opatření tedy v tuhle chvíli mají smysl, když odhlédneme od toho plánu vlády? Tak já se domnívám, že v tuto chvíli má smysl zejména chránit rizikové skupiny osob, to znamená a lidi se stoupajícím věkem, tam je samozřejmě ta nákaza zřetelná. Pak je třeba stále ještě určitým způsobem dodržovat ty roušky, a zase bych řekl, už se to teďka trošku normalizuje, protože při procházce v lese mít roušku, když je člověk sám, je asi zbytečné, protože je potřeba určitý kontakt lidí, takže samozřejmě při městská hromadná doprava, rozhovor, který my zde dva máme, tak to jsou přesně situace, kdy lidé by měli nosit roušku, a samozřejmě dodržování těch opatření, mytí rukou a podobně, protože to také může být jaksi zdrojem určitým způsobem nákazy. A všechno na to už by mělo být podle vás pryč? Všechno ostatně by se mělo postupně uvolňovat a mělo by se také hledět na život lidí, protože určitá izolace lidí má samozřejmě důsledky na psychiku. Je si třeba uvědomit, že řada lidí v této době bude přicházet o firmy a budování firem, živností, které budovali třeba celý život, a to se jistě na psychice těch lidí projeví, protože člověk, aby mohl jaksi čelit nemoci, potřebuje vždycky být i v dobré psychické kondici a nikoli ve stresu. Z vašeho pohledu si v tuhle chvíli tak trochu zahráváme s ekonomikou a se společností tím tou péčí o zdraví? Tak s ekonomikou já si myslím, že si zahráváme, nikdo v tuhle chvíli neumí odhadnout ty důsledky, ale já bohužel vidím ty důsledky a už se s tím setkávám u lidí, kteří zavírají své podniky, živnosti, uvidí, jestli se k té živnosti budou moci vrátit. Mám tady určité obavy, jak už jsem zmínil, i o řadu lidí, kteří třeba v tuto chvíli nemají hotovost. Uvědomme si, že mnoho stovek tisíc lidí nemá třeba v důvodu exekucí bankovní účet. 800 tisíc domácností nemá internet. Řada lidí teď nedostane jaksi výplatu v plné výši, nebo byli propuštěni. A teď já si myslím, že
jsou tady sektory, jako je cestovní ruch, hotelnictví, restauratérství, které prostě je zasaženo velmi dramaticky, ale na to je třeba hledět na návazné činnosti, protože to není jenom ta restaurace, dodavatelé zboží a podobně. Jsou to služby, jako je kadeřnictví a další. Je na místě dávat na misky vah ty životy lidí a na druhou stranu tu ekonomiku a to, jestli bude někdo propuštěn, nebo jaké to bude mít dopady na růst HDP, nezaměstnanosti a podobných věcí? Tak každý lidský život je unikátní a každá ztráta lidského života je tragédií. Na straně druhé musíme si uvědomit, že i v roce 2020 lidé umírají a většina pacientů, kteří zemřeli a u kterých byl prokázán COVID, byla ve vyšším věku a měla řadu dalších onemocnění. Ať to byla nádorová onemocnění, jaksi v terminálním stádiu, závažné choroby oběhového systému a podobně. Takže musíme také myslet třeba na to, aby v následujících měsících a letech byl dostatečný výběr zdravotního pojištění, aby jsme museli také zajistit tu péči pro těch 10 milionů obyvatel na takové úrovni, na jakou jsou zvyklí. A české zdravotnictví díky kvalitě a obětavosti zdravotnického personálu, díky infrastruktuře, která tady je, poskytuje jednu z nejlepších péčí na světě, což se i teďka ukazuje. A proč nedochází v České republice, v Německu, Rakousku k takovým problémům s lůžkovou péčí, je to, že má relativně dostatečný počet lůžek. To, co před řadou let nám experti vyčítali, že máme hodně lůžek v nemocnicích, u nás je to asi 7,2 lůžka na 1000 obyvatel, Německo má asi 7,7, tak teď se nám právě hodilo. Německo, Itálie, Španělsko, Anglie mají 4,4 a Spojené státy asi 2,3. Takže to právě proto tam při těchto situacích ta lůžka chybí. Ale z dlouhodobého pohledu to může mít negativní dopad na zdravotnictví, na péči o všechny ostatní, kromě koronavirových pacientů, řekněme, prostě o ty běžné rakoviny a další věci. Tak samozřejmě teďka zdravotnictví a teď se teprve začne vracet do normálu, ale 5 týdnů de facto se tady nevyšetřilo. Pokud jste potřeboval nějaké vyšetření, tak vlastně se vám ho nedostalo, protože ty kapacity buď byly uzavřené, a nebo byly jaksi směrovány pouze na urgentní výkony. Takže samozřejmě, pokud někdo dostal infarkt nebo mrtvici, či měl úraz, tak byl ošetřen. Ale plánované výkony byly odloženy. Vyšetření berte, že máte rozvahu, jestli máte, nemáte rakovinu. A někdo vám řekne, helejte, my máme zavřeno a kolonoskopy nebo bronchoskopy vám uděláme až za několik týdnů později, tak to ve svých důsledcích může mít za následek samozřejmě zhoršení vašeho stavu a třeba i zkrácení života. Vy jste řekl, že koronavirus, respektive COVID-19, tu s námi prostě bude. Tohle je podle vás tvrzení, které je nevyvratitelné. To tak prostě bude. No, tak vláda přece jenom jednu dobu chtěla jít tou strategií a možná jde stále. My to vlastně asi úplně v tuhle chvíli nevíme vymítit koronavirus. No určitě koronavirus velmi obtížně vymítíme a bude to trvat dlouho. Pokud bych uvedl příklady úspěšně vymícené choroby, tak to byly pravé neštovice a to bylo jaksi globální očkování na celém světě. A tato choroba byla vymícena kolem roku 80 a trvalo to mnoho let. Na straně druhé, ten svět v současné době je výrazně globálnější a také uvidíme a lze předpokládat, že ten COVID-19 může určitým způsobem mutovat, může se měnit, podobně jako i viry chřipky. Takže víte, každý rok je vlastně připravena jiná vakcína pro ten nejčastější vir, který se očekává, že by se měl objevit. A prostě je to příroda, ten vir tady jako vznikl, je tady a musíme předpokládat, že tady bude, třeba jeho incidence bude klesat, může se to stát, ale představa, že v horizontu týdnů, měsíců, jak si zmizí, je představa iluzorní. Z vašeho pohledu o tom viru, vy jste zmínil, že by mohl mutovat. Víme o něm
víme o něm dost, aby jsme vlastně mohli cokoliv říkat i směrem třeba k té ekonomice, k uvolňování opatření a podobně. Tak víme o tom viru, víme, že se přenáší kapénkovou nákazou. Teďka studie z Německa, publikovaná profesory z univerzity v Bonnu, kteří studovali vlastně místa, ten Heilbronn nebo Heilbronn, místo, kde byla velmi, velmi mnoho případů COVID-19, tak ukazuje, ten přenos musí být kapénkami, že při dotyku na kliku nebo při sezení na záchodovém prkénku se toto nepřenáší, tak učíme se o tom, že ten vir u většiny lidí, a když řeknu většina lidí, může mít COVID, aniž o tom ví, protože zhruba 85% lidí ani o tom nemá příznaky. To znamená, anebo příznaky mírné, trošku posmrkává, zakašle, ale nebo má teplotu 37. A teprve jenom 15% lidí má nějaké známky, to znamená vyšší teplotu, kašel a podobně. A jenom malá část vyžaduje jaksi tu hospitalizační péči a samozřejmě i třeba tu péči na ventilátor, na umělé plicní ventilaci. Takže to je velmi malé procento. Víme, že vlastně vznikl jako zoonóza, to znamená přenosem z netopíra na luskouna, následně tedy na člověka. Je třeba říci, že toto je i běžnější, nebo u těch epidemií, které vznikly v minulých desetiletích, tak je to podobné. HIV z primáta na člověka, MERS z velblouda na člověka, takže tady ty zoonózy prostě se stávají a součástí přírody. Já se vlastně ptám na to, jestli o něm víme dost i v souvislosti třeba s imunitou a s tím vším dalším, s jeho potenciální nebezpečností i pro mladé, protože poslední dobou teď zemřel jeden člověk pod 50, u kterého Všeobecná fakultní nemocnice tvrdí, že hlavní příčinou jeho smrti údajně byl, nebo zřejmě, oni říkají zřejmě, byl COVID-19 přímo, že to tady nebylo žádné jakoby srdeční selhání nebo infarkt nebo podobné věci. Rozumíte, jestli vlastně ta celková znalost toho viru je pro jakákoliv jakoby tvrzení dostatečná? Já bych jenom chtěl říci, já k tomto případu se nebudu vyjadřovat, protože jsem pracovníkem Všeobecné fakultní nemocnice a máme samozřejmě dbát lékařského tajemství a zmínil jste slovo údajně. Tak já jenom chci říci, i na chřipku zemře občas mladý člověk. A právě tato koronavirová pandemie je také mediální pandemií, protože lidé a média vytrhávají jednoho jednotlivého člověka. A víme, že, ale musíme se podívat na to z toho počtu, kolik, jestli je to významný podíl, nebo je to ojedinělý případ. A my z ojedinělých případů nemůžeme jaksi usuzovat na celek. Prostě to je ta jednotlivost. Ale samozřejmě může i u mladého člověka za výjimečných případů může samozřejmě jiná infekce způsobit smrt. Ale je to velmi vzácné, netypické a ojedinělé. A svědčí o tom i pro data z České republiky. A my víme, že ten vir napadá prostě i mladé lidi, samozřejmě i seniory, tak jako jiné infekční choroby. Podle vás je to srovnání s chřipkou, které se tu objevovalo často, a vy jste ho teď použil znovu. Podle vás je to srovnání na místě? Já chci říci, že koronavir, podobně jako chřipkové viry, patří do stejné skupiny virů. To tak je. Má určité vlastnosti, které jsou podobné viru chřipky, to znamená, že třeba i mutuje. A tady jsem jenom uvedl ten příklad, že i na chřipku může umřít mladý člověk. I na infarkt může zemřít i mladý člověk. Prostě, že to je to smutný osud člověka, že i mladý člověk může zemřít na toto infekční nemocí. Ale srovnání s chřipkou, některá srovnání proto platí a některá nikoliv. Neplatí proto třeba to srovnání, že pokud se nakazíte chřipkou, tak ty příznaky se projeví během krátké doby, zhruba 3 až 5 dní. Naopak u toho COVID-19 se projeví až do 2 týdnů. To znamená, že vlastně vy mnohem déle můžete vlastně tu infekci šířit, aniž o tom víte, i když teďka by člověk ji šířit neměl, protože nosí roušku. Na druhou stranu, ta smrt, o které vy říkáte, že je smutná a že to je tedy to menší procento, nebo velmi malé procento lidí,
řekněme, ano, mladých, kteří zemřou jak na chřipku, tak na koronavirus, ale ono je to přece, my tomu přece můžeme zabránit. Není pak vlastně jako každá, jak, tím, redaktor, že třeba tady budeme něco, nějaká opatření dělat a podobně, že se budeme snažit ten koronavirus vymítit. Já nevím, já mám pocit, že o to se ta vláda snaží, nebo ne. Ale jak tomu chcete zabránit? Tomu zabráníte jedině tomu, že všechny lidi zavřete, zaizolujete na 3 týdny a ty, kteří budou mít koronavir v nose, tak ty zavřete na pořád, než ho tam budou mít. A takhle byste musel zavřít 7 miliard lidí. Hmm. Takže podle vás tedy tomu, že někteří mladí zemřou, se prostě zabránit nedá. To jste de facto řekl v tuhle chvíli. Dá se to samozřejmě eliminovat, ale může na to samozřejmě i zemřít mladý člověk, ale jsou to ojedinělé jednotlivé případy. To znamená, je to třeba jeden z 1000 mrtvých, jeden z 10 000 mrtvých. Hmm. Může být i mladý člověk. Ale je to podobně i u jiných chorob, kdy také i mladí umírají. Hmm. Jsou mladé ženy, které mají rakovinu prsu a zemřou ve velmi mladém věku. A většina samozřejmě žen ve věku středním a vyšším. Ale může i mladého člověka postihnout rakovina. Tak i mladého člověka může postihnout koronavir s nějakým těžkým průběhem. Hmm. Ale většinou jsou to případy s komorbiditami, to znamená s dalšími nemocemi, které ten člověk má. Hmm. Vy jste zmínil mediální pandemii. Možná jste tak trochu myslel mediální hysterii okolo toho. Podle vás... I hysterii, jak jste to řekl vy, ano. Já to říkám pandemii, protože se hodně šíří. Podle vás to média trochu zkreslují ten obraz té nemoci, té infekce, té nebezpečnosti? Já bych řekl, že některá média někdy se jich chovají až za hranou etiky, to znamená uvádění někdy těch smutných příběhů osob, které na tuto nemoc zemřely. Nezažil jsem, že by to bylo u nějakých chorob jiných, kdy lidé také umírají, protože denně u nás umírá několik stovek lidí z různých samozřejmě příčin, které jsou. Takže a samozřejmě taková, máte de facto teďka 5 týdnů už jenom, když otevřete jakékoliv médium, tak jako kdyby svět neexistoval. Je to jenom koronavir a honí se tady prostě jeden člověk za druhým, se hlídá, jestli zemřelo 162 nebo 163 lidí, tak mi to trošku přijde, že by tady měl být i rozum. A někdy i teda čas i těm politikům dát na to, aby mohli i pracovat, aby mohli se soustředit na to, na tu jejich práci, protože pořád jsou jaksi těmi médii vytěžováni ve zprávách a pořád média chtějí slyšet každou minutu, co se stane. No, každou minutu se nic nezmění a vede to, bych řekl, pak i někdy k dezinformacím, kdy 3 významní představitelé v jeden den řeknou 3 různé informace veřejnosti, která média přinesou, protože třeba nemají čas se nějak skoordinovat. Podle vás by se o těch mrtvých a jejich příbězích mělo mluvit méně? Já si myslím, že by se mělo o nich mluvit méně a někdy i citlivěji. Co to znamená citlivěji? K příběhu toho lidského osudu. V jakém směru? Zejména ze začátku vlastně tam byly v vozovkách, řeknu, životopisy těch lidí, kteří zemřeli. Myslíte taxikáře a podobně? Nebo? Myslím podobně, ano, jako představte si, že by někdo takhle třeba psal o vás, tak se do té role vžijte. Vy se obáváte a do role i těch i jejich blízkých. Vy se obáváte nějakých společenských změn a podobných ohrožení v souvislosti s tím, v čem tady i kvůli těm všem opatřením teď žijeme? Tak společenských změn se neobávám. Já věřím, že náš stát je pevným demokratickým státem, takže tohoto se neobávám. Ale obávám se toho, že velká většina lidí se dostane do existenčních problémů. Jestliže víme, že 1/3 lidí nemá finanční rezervy, významný podíl lidí má rezervy v řádech 10-20 000 korun, tak jestliže nedojde těm lidem výplata nebo budou prostě propuštěni nebo ztratí svoji živnost, tak se dostanou do jaksi ekonomických obtíží, které budou mít i důsledky zdravotní, psychické a podobně. Takže tohoto se zejména obávám a myslím, že ta cesta je zejména podporovat, bych řekl teďka, české výrobce, český průmysl, který tady doopravdy je, který samozřejmě bude odvádět daně, odvádět zdravotní a sociální pojištění, které je třeba proto, aby to zdravotnictví mohlo fungovat i nadále v dobré kondici. Jak se díváte na roli Číny v celé té,
celé té epidemie? Tak ta role Číny je jednoduchá. V Číně tato epidemie vznikla, to je ta její role. Čína je velká země, kde samozřejmě jsou tam i jiné hygienické návyky a podobně, takže je to místo, kde s vysokou pravděpodobností ta epidemie vznikla jako zoonóza, jak jsem zmínil, je přenos z netopíra na luskou šíření. Já asi mluvím spíš o tom, jak se o tom informovalo, jak se údajně potlačovalo takové ty první informace, listopad, prosinec, až v lednu se něco dostalo ven, jak potom Čína údajně zkreslovala statistiky mrtvých. Tohle to je z vašeho pohledu v pořádku? Já jsem viděl celou řadu různých zpráv, které byly, které zároveň se vyvracely. Takže o těch číslech, jestli tam byly ta zkreslovaná čísla, vy jste správně řekl údajně. Já jsem vědec, tak já nechci říkat, že údajně bylo zkreslováno. Takže já jsem tam nebyl, nepočítal jsem to, jestli tam bylo více či méně. Vy číslům z Číny věříte v tuhle chvíli? Já třeba nevěřím těm číslům, která jsou někdy uváděna, že pacient zemřel na infekci COVID, když vím, že třeba nezemřel na infekci COVID. Takže, ale to asi mluvíte i o českých číslech. To mluvím o číslech z různých zemí, kde je to paralelně. Já vám uvedu příklad. Budete mít chřipku a zemřete na infarkt. Zemřete na chřipku nebo na infarkt? Na co jste zemřel? Na infarkt. Ale teď jste veden v evidenci chřipka. Jo, takže tady by se toto mělo třeba i rozlišit, co je vlastně tím důvodem té smrti. Nejen vedlejší nález, který tam může být, a to, kdy doopravdy je tam těžký zápal plic, na který ten dotyčný zemřel. Takže číslům z Číny, prostě tato čísla jsou a byla zveřejněna, uvádí je všechna média, tak já nevím, proč bych jako měl a priori zpochybňovat čísla z Číny a nespochybňovat jiná čísla, takže jsou tam čísla, která jsou. No tak jsou na to různé názory. Naše čísla zjevně spochybňujete na základě. Naše čísla zjevně spochybňujete na základě, řekněme, metodiky, jaká kolonka je vyplněná. Ano, přesně. Zatímco tak. Řada kritiků Číny spochybňují ta čísla, protože oni je prostě o nich nemluví. Rozumíte? Že to jsou jakoby dva asi různé přístupy. Jakoby vy říkáte, nevěřím číslům z Česka, protože... Nevěřím číslům z Česka. Já říkám, těm číslům z Česka věřím, akorát by měly být v jinou metodologii. Rozporujete čísla z Česka. Uvádění jiné metodologie, ano. Jestli to nejsou dvě úplně rozdílné věci. To mohou být. Je na místě změnit přístup k Číně z vašeho pohledu? Z jakého důvodu myslíte, že se o tam šířila infekce? Právě v souvislosti s tím, o čem mluvím. Třeba i s tím, že Čína tu podle i bezpečnostní informační služby skupovala zdravotnické pomůcky v lednu a v únoru. A teď nám je jaksi, ne ty samé samozřejmě, ale nepochybně využívá situace na celém světě. Je to biznis, je to obchod a prodává ty zdravotní pomůcky a dodává je. Tak já si myslím, že tady právě na začátku měly být ty roušky nakoupeny do jaksi centrálních zásob. A to, jak jsem říkal, měli bychom být v některých komoditách soběstační. A teď právě v těchto týdnech se ukázala velká kreativita a inovace lidí. Tak já se domnívám, Česká republika byla tradiční textilní velmocí. Tak proč bychom měli ty roušky, pane Bože, od kohokoliv dovážet, ať ti vyrábíme tady? Tady je celá řada nanotechnologických firm. Takže já si myslím, že bychom měli naopak hledět na to, aby se globalizace obecně ponížila a rozvíjely se věci, které u nás jsou. A je to i třeba soběstačnost potravinami. A uvedu vám další příklad. Velké nadnárodní farmaceutické firmy přesouvaly postupně výrobu léků na asijské trhy, do Indie, do Číny, protože je tam levná pracovní síla. A pak se zjistí, že část nedostatku léků je dána nedostatkem nebo problémem ve výrobní lince. A je to otázka toho, a o tom se baví teďka Evropská unie, aby jsme zpátky některou výrobu i těch léků měli diverzifikovanou po světě, aby jsme nebyli závislí na jednou nebo dvou zemích na světě. Takže já věřím, že tato pandemie povede k určité i změně politiky těch globálních firm, protože si uvědomujeme, že měli bychom být v něčem i trošku soběstační, anebo mít i tu výrobu diverzifikovanou, v případě roušek
jsme jedna z nanotechnologických velmocí a proč roušky prostě dovážete, tak jako jednoduchá věc, tak vyrábějme u nás a dejme práci našim lidem, podobně jako v potravinách. Přístup Číny v tomhle tom ohledu není pro vás problém? Čína je globální velmoc, tak měla to nakoupeno nebo vyrobeno, tak to prodává, takhle se chová každý. Vy jste byl kritizován za vztahy Číny a Univerzity Karlovy. Jedná se o konference pod vaší záštitou, které mělo platit čínská ambasáda, respektive přes vašeho bývalého spolupracovníka Miloše Balabána. Tohle to je něco, co byste třeba přehodnotil. Nevím, v jaké souvislosti. Třeba jak do budoucnosti budete spolupracovat s Čínou? Nemění to váš pohled na tu zemi v žádném případě? My spolupracujeme s čínskými univerzitami na bázi vědecké a s nimi jistě spolupracujeme a musí tam být a budeme spolupracovat jako s jinými univerzitami na základě korektních vztahů. Děkuji moc za rozhovor. Taky děkuji vám.